to je už celkem dost nebezpečný. Hodí vozem strašně. Proč byste to dělali? Zdravím všechny u novýho videa. Dneska se společně budeme dívat na krampusáky, neboli krampus. Tenhle název hlavně pochází z Rakouska a když u nás chodí čerti, tak tam chodí krampusáci. Myslím aspoň. Nevím, jestli tam chodí normální čerti jako u nás. Každopádně říkají tam tomu krampus. A protože je dneska 5. prosince, tak jsem si řekla, že to bude tematický a společně se podíváme na nějaký videa, kdy se ty krampusáci nechovali úplně dobře, nebo tam byly nějaký nehody a tak dále a tak dále. Pokud se vám tady tohle video bude líbit, tak tady zanechte prosím like, sledujte mě na mém Instagramu aneoli3, já to nebudu dál zdržovat a jdeme rovnou na to. Tak jo, pouštím video. Ok, nějaký ohýnky, plameny, toho bych se celkem bála, jako popravdě. Ježíš, a už je to tady, už je to tady. Táhle se perou, co se tady bude dít, teď je vypustí, ne, to bude jo. Ty krása, ježišma, cože, jak ho mlátí. Chudák, ten vůbec netušil, on tam na něj úplně naběhnul. Já už jsem sice starší, ale pořád když slyším, že třeba jdou čerti nebo něco takového, tak mám ten hnusný pocit v sobě. Sválně mi napište někdo, jestli to máte taky tak, ale já prostě nesnáším ten zvuk, když jdou a prostě je to slyšet a tady tohle. Nevyvolává to ve mně dobrý pocit. Pamatuju si, že tak já nevím, když mi bylo možná 10, 12, 13 nebo nějak takhle, tak jsme se dívali vždycky na tyhle ty krampusáky, jak chodí v tom Rakousku a vždycky jsem si říkala, ne, nechtěla bych tam být, za žádnou cenu, tady zase bude nějaký, oh, to nesnáší, jak spadnul, to se mu trošku nepovedlo, jako je to hustý, je to hustá atmosféra, to musí jako být super zároveň, jakože jak to mají vymakaný, ok, tady to ještě jakým svítí ty červený oči, jsem chtěla říct černý, oh, počkej, cože, oni se perou mezi, teď jsem to nějak nezaznamenala, proč se najednou začali prát jako mezi sebou, proč? Jo, aha, on z ničeho nic úplně. Úplně mu hráblo z ničeho nic, chudák. Sválně mi napište dolů do komentářů, jestli dneska někam jdete, protože tohle video fakt by mělo být 5. prosince, takže večer možná někam jdete, tak sválně mi to můžete napsat dolů do komentářů, nebo když to vidíte potom, jak probíhal váš večer, OK? Nebo jestli jdou k vám čerti třeba. Zase se peru. Podívejte, on se tam chce sednout a tady tohle chce to. Ale proč jsou tak agresivní? Jakože nechápu. Hele, už tam stojí on a už jdou na lidi, hele. Ježíš Maria, pane bože, ale někomu by mohli ublížit, třeba kdyby tam bylo dítě. Hele, koukejte, už jdou po ní ty lety. Oni se úplně neudrží, toho se právě bojím vždycky, že jako, že se neudrží a prostě půjdou tak po vás, že jim to bude jedno, jestli vám ublíží nebo ne. Jsou tak nechutný prostě, jak kouká, tak to dává ještě tu hlavu. Ježíš Maria, dostala po hlavě. Počkej, co to dostal? Jo, on jí vzal čepici. Ještě jak oni chodí takhle, jako tím způsobem, jakože takhle jdou. To chudák, ten tam dostáhl jí zima. Ježiš, a tady, hele, jdou po malých dětech. Klasika, fuj, ten má hnusný ksicht. Co dělaj? Co? Tu si musím přetočit, co to? Jo, aha. Jak má něco tam na těch zádech, já nevím, takhle, aby to bylo slyšet, že jde. Já nevím, co to je teď, jak se to nazývá, nevím. Mu to tam chrastí, že jo. A on ho tím prostě praštil do hlavy. Tady tímhle mu teď dá, hele. Ne, sakra, chudák. Úplně nesnáším, proč berou čepice, tím lidem je zima, hele. Ne, a tady, hele, někoho berou. To je vždycky nejhorší, když se také někoho vezmou a jdou všichni po něm. Jako představte si to, to se musí bát i třeba dospělý člověk, protože nevíte, jako, co vám může udělat, že jo. A zase, proč berete čepice? Proč je berete? Hele, pozor. Ten je na to zvyklý úplně, ne? Je, ale byl celkem... Oh, oni jsou hodný. Ty jsou hodný, oni mu pomáhají zpátky. Wow. Zatleskáme. Hele, ten jak se smějou. Hele, se obejmutí. Yeah. Krásný. A taky se chce objímat. Jo, ale jsou v pohodě, když jako, hele, takhle, teď jsme se dozvěděli z tady tohohle videa, že když jim nabídnete obejmutí, jsou v pohodě, jen tak čumí jako divně, ale jinak jako, jinak jsou v pohodě, tady to nevidíte, ten potřebuje obejmout, hele, když jsem fakt na to koukala jako menší,
že jsem vyloženě viděla, jak prostě za nima běhají a takhle. Já to zkusím to video ještě najít, že bychom se ještě na něj podívali teď. Byla nějaká babička, Ježíš Maria, pane bože, babi, v pohodě. Dřív bývaly víc agresivnější, mi přijde, jsme se fakt na to koukali jako malí. Tady tohle je z roku 2018, mám pocit. A tam ty mi přišly vždycky víc, jakože když jsme se na to dívali, jsme se úplně báli, že sakra, tak to bychom fakt nechtěli, nezávidíme těm v Rakousku. Ten kluk tam mezi nima chodí, jako kdyby se nechumelilo. Prostě chápete to? Úplně v pohodě mezi nima. Tyhle jsou divný, ježišmarja. Hej, a zase. Z roku 2011 jsem teď našla, jo. Podívejte, mně to přijde prostě, já nevím, tady to je nějaký teda sestřih, jakože. Ale mně to přijde víc jako creepy, nevím, jestli to dřív měli jako horší. Podívejte, jak takhle běží. Koukejte, tohle? Koukejte teď, vidíte to? Pane bože, o tom přesně mluvím, to jsem tady chtěla vidět. Tahle zase berou nějaký dítě, podívejte, jak je tahaj. Přesně takovýhle videa si lidi pamatuju. Přesně takovýhle videa. Hele, a přidávají se další kamarádi, hele. Koukejte, tady nesou nějakou paní, tady se zase s někým perou. A tady by mohli dost jako ublížit tomu člověku. Vidíte to? Prostě když s ním hodí vozem třeba. Jako ty lidi, jo, třeba taky jako se s nima chtějí prát, asi možná nějaký, ale chápete, to je už celkem dost nebezpečný. Zase tyhle dva se perou. Oni se rádi perou i mezi sebou. To zase tady někoho berou. Podívejte, ale jak je tahaj. A lidi je tahají zpátky. Teď jsem lidi našla z 2014 nějaký video, jo? OK. To běží na ty lidi? Oni se tam jako vyloženě třeba sednou a nechají se dobrovolně takhle vzít. To je tam určitě jako připravený, cože? Podívejte, ta holka, když se... Ježiši Maria. To je určitě dobrovolný, podívejte, oni jako začnou sprintovat a teď tam ty lidi sedí, takže to je asi jako vyloženě, že chtějí se s nima prát. Proč byste to dělali? Proč byste to sakra dělali? Ty jo, tak to... Vyloženě, to tady můžou jako fakt něco udělat, když takhle s nima hodí vozem strašně. Jako ty lidi to asi chtějí, no, ale prostě, koukejte, oni se s nima chtějí prát. Cože? Já fakt jako koukám, fakt jako čumím. Teď tu holku jak takhle sejmuli, to není vůbec jako ok. A zase, podívej, tam vždycky skočí po nich prostě. Ale ne lidi, proč to děláte, co z toho máte? Vyloženě, co z toho máte? To je hrozně. Oh, jak mu sundal tričko? Oni se drží toho stolu. Oni se drží toho stolu a nepouští ho. Ježíš Maria. Jako představte si, že tohle na vás běží. Ne, v žádném případě. Ty lidi se vyloženě... Oh, viděli jste tady tohle? Sledujte tady tohle. Tady jako chytí. Pane bože, chudák. A ty lidi všichni to sledují jenom. Wow. Co? Tam je někdo už bez trička prostě. Každopádně dneska zdravím Anešku za to, že má zaplý mé notifikace, moc ti za to děkuju a pokud chceš, že ty, abych tě příštím videu pozdravila, tak se hoď u mě odběr a zvoneček a napiš do komentáře hotovo a třeba příště pozdravím právě tebe. Taky mě sledujte na mém Instagramu anioli3 a můžete si kupovat můj merch, který máte dole v popise videa a dovyprodává se zboží, takže je teď na něj i sleva, takže pokud se ještě budete chtít pořídit, tak můžete teď naposledy, jsou tam už asi jenom mikiny a popsokety, pořiďte si ho, dokud jsou. Lidi, teď vám ukážu kousek z videa z roku 2010. Přesně na tyhle videa jsem se dívala, když jsem byla menší. Myslím si, že to tady bude. Oni jdou vyloženě do ulic, že to není žádný jako připravený, prostě jdou do ulic a běhají za lidma, který prostě ani neví. Hele, koukejte, podívejte se, prostě za lidma, za nějakýma dětma, úplně random a podívejte, jak za nima běží. Toho jsem se vždycky strašně bála. To je hrozný přece. Tady tohle, to si pamatuju možná i tohle video. Podívejte, oni prostě tam jen stojí a oni jdou po nich. Jdete ze školy a tohle na vás najednou běží, z ničeho nic, ani nečekáte to, prostě nevíte, že tam jako budou. To mi přijde jako o dost víc hrozný, než prostě, když tam jsou fakt zábrany a víte, že tam budou chodit. Nevím, nebo možná to město to dopředu ví, že tam budou chodit, ale stejně, prostě je to takový... No nic lidi, já děkuji, že jste se dívali na tohleto video, pokud se vám líbilo, zanechte tady like, napište dolů do komentáře, jaký den jste dneska měli, nebo co plánujete tady tenhle ten den. Taky mě sledujte na mém Instagramu anioli3, každopádně videa vychází každý čtvrtek ve 13:30 a každou neděli ve 12:00, takže se nezapomeňte na řídit budíky a já se nás budu těšit zase příště.